Dneska všeho dost, všude málo. Čáču, pojď sem můža. To ty říkám rovnou a nešarmí kozy. Nebo tě tam nařvu a uvidíš ty kozy. Nastává těžká doba. A to dneska. Se tvý oči. Vidíš ten koš v té prdeli, ti nahrane do tvý žitě a pozná tu krásnou, něžnou co? Hoši, dnes večer. Což je problém? Já nemám rád koření bundy, nemám rád ty sráčů, co naší koření bundy. Nemám rád žádný řetězy, žádný kovadly, žádný rohy. Počkej, ty seš rocker, nosíš koženou bundu. Co? Ty květáku nesal. Ty svěšku, že to vaše vyváže, tak ty to řekni do očí, a neříkajte mě, já se to nemůžu. Hoši, nesrný kozy, to říkám jednou a naposledy. Kurva, to mě poserte. Hovno, na srdci, víš co? Běž domů, otevřu si lednici, vole, na srdci do ní, vole. Až to bude schněný, tak to sežer. To jsem nejlepší, co můžu dělat. Sežerat to, hovno, co to je, si tekle. Padla tyčinka. Co já si mám dělat? Taky méně sežerí. Tady je. Můj problém, že to nemám. Já se stojím na svým rozumu. Já tě doleju, jo. Na srdci tě říkám, na srdci. Nic se nebude. Tak si dolej. To je od vína. Co? To by nešlo. Ty si to skofolou, ne? Víš, co se stane, když mě nasereš? Tohle ti vcítí prdeli. Či říkal, že ti to ta uschne. Říkal si, že si 5 let nezasereš, rozumíš? 5 let. To ti bude poškrávit, ty tupý. Tobě ti napeče prdelní zvonec, až ti odbije půlnoc. Prdel se ti rozpadne, protože ti naříznu na 2 půlky. Tyčím ti tam 2 kulky. Co? Ty už tam budou. Svícím ti. Ti to tam narvou. Víš, co tě čeká? To, co se ti s půlkou, tohle je horší. To je na 10 let. Se nevysereš. Po 5 letech se to rozpůlí, jak tvá prdel na 2 půlky. Nezabíš, mamouvat, nezabíš? Já jsem to, já už to ukončil. Teď to ty můžeš natáčet. Kurva, to si musíte zapálit. Ne, to máme. Až budeš chtít prdel, tak musím požrat Davida. Víš, co to je, vole? Můžu natáčet ještě asi 3 hodiny. To je bio chleba. Můžu natáčet asi 3 hodiny, nemám baterky. Bio je z gumy. A guma. To je z kaučuku. Co to je to? Tohle mrdáš. Guma. To je guma. Co? Co? Co jsi říkal? Ty mlčíš, jak něhně, který leží ve slávně, kmečí, chce mlíko,
že je suchý. Ale ty hochu, ty jsi ten, kdo to mlíko rozředí, aby to něhně mohla to pít. Neněhně, jehně. Zastal si, já jsem ti říkal něhně. Zjišťové. Jehně! Zastal si. To je hořčice, po té můžeš chodit. A když se zasadíš, tak se potopíš. Fakt, jo. Napij se, na mě se napij. Pořádně. Co ty, květáku? Co to tvíháro? Ty myslíš, že máš kudrlinky, že seš drsnej, co? Napsal si, hochu, ty jsi mladej. A víš, co potřebuješ? Ty potřebuješ kundu, tekáč, rozumíš, pořádný. Aby tě tvýl. Ty vlasy. Aby se ti narovnaly. Ty byl kurvenej, mladý, kudrnatej sráč s točenou bundou. Pochopíš? Co? Na srdci, rozumíš? Na srdci. Koženou bundou. Jo, to je S roztáhnutou kundou. jo. Ty jsi takový pekáč, pořádně vypečenej. To znamená. Víš, co to znamená? Pro ty tvý kudrinky, z květáku, krásný, co? Si myslíš, že jsi drsnej, co? Ty to kvete jak z prdele. Co? Máš takový na prdeli, co? Co chceš, co? Hovno na srdci. Jenom mladej.